Nordvideo uvádí. Příběh nám všem tolik známý, co na plátnech kin dlouho uzrává. Příběh, to promiňte páni, kdo asi z vás by byl džungle král. Houpat se na stromech kříši dravců, mít sílu znát moudrosti medvědů. Být chtivý jak had, lehko řekne se snad, a pak, když přijde noc, přespat v úkrytu lvů. Příběh o přátelství zvláštní, upřímné lásky, jak by ne, když ze všech těch zvířat, které v džungli poznáš, své přátelé máš, tak utíky s nimi klidně dáš. Vždyť ty jsi džungle král, tak každičký den, každý den užívej, když tolik přátel máš. Alexandrův syn. Divné, co pak asi mají ti tři v plánu tentokrát? Hele, jak dlouho v tom chceš ještě pokračovat? Já myslel, že si chceš vyrobit vlastní tesák, ale tohle je jenom kus dřeva. Kus dřeva? Ten vynález, jak bys tomu kusu dřeva měl říkat, zastavil Šerchán. Vážně? Ano. Ano, ano. Měř pořádně. No. Tomu je těžké uvěřit. Já tomu věřím. Mně se zdá dobrý. Vypadá, že by mohl fungovat. Musíme ho vyzkoušet. Ano. Funguje to. Dokázal si to, Mauglí. Vrací se zpátky, ale jestli je to všechno, co umí, tak k čemu to je? O to jde. Kdyby se nevrátil, musel bych jich udělat spousty. Mohla by to být dobrá hračka. Tak hračka? Dobře se dívejte. Hezky sledujte ty kokosy. To je Lala. Můžeš mi to přinést, prosím? Proč bych měla? Myslím, že si to po mně hodil schválně. Já neviděl, že tam si. Vrať mi to. To chceš říct, že si mě nikdo nevšiml? Dokonce ani Akru a Sura? Ne, nevšimli. Vrať mu to. Aby to po mně zase hodil? Nejsem hloupá. Ne, myslím, že si to nechám. Lalo! Někdo se nikdy nezmění. Oh.
Jenom klid, Mowgli. Najdeš si jiný, žádný strach. O to nejde. Nechápu, proč mě Lala tak moc nemá ráda. Je to proto, že jsem lidské mládě? Tím to není. Víš, všechno je to kvůli Lalině otci. Jejímu otci? Ano, stalo se to už před lety, když jsi byl ještě moc malý, ale já si to pamatuju, jako by to bylo včera. Přišel čas, aby Akela odstoupil. Ne, že by se cítil moc starý, ale měl pocit, že je lepší, aby uvolnil místo a předal vedení smečky někomu, kdo je mladší. Dva nejlepší uchazeči v té době byli Akelův syn Vermilion, který byl také Laliným otcem, a tvůj otec Alexandr. Vítěz tohoto souboje bude příštím stařešinou. A povede smečku. Takový je zákon. Rozumí tomu všichni? Vermilione, není důvod, abychom spolu soupeřili. Bojíš se? Ne, nebojím. Ale nikdy jsem nebyl proti, abys byl naším vůdcem. Dobře víš, že se nemůžu stát vůdcem, pokud nedokážu, že umím bojovat. Jenomže já nechci soupeřit s přítelem. Přestaň. Musíme se utkat, Alexandre. To je zákon. Nemáme na vybranou. No tak, Alexandre. Snad umíš víc než jen tohle. Alexandr vyhrál tenhle souboj. Alexandr je váš nový vůdce! Vermilione! Nech mě na pokoji! S Bohem! Odešel do té bouře a už ho nikdy nikdo neviděl. Ale Bagheera, chceš říct, že si Lala myslí, že můj otec vyhnal jejího otce pryč? To už bylo dávno. Pojď, zkusíme ti najít ten tvůj tesák. Co ty na to? Cože? Lidské mládě má tesák? Je to pravda, Šerchane? Slyšel jsem, jak o tom mluví s Bagheerou. Díky. S tím by mohly být potíže. Než mě takhle honit? Dej nám zpátky ten tesák a my přestaneme. Ne, to nedám. Mowgli se mě s ním pokusil uhodit a já myslím, že je to moc nebezpečné. Kdo ví, co si to lidské mládě vymyslí příště? Proč nemáš ráda Mowgliho? Jestli máš něco proti našemu otci, tak si to vyřiď s námi. Jen si nemyslím, že by měl být členem vlčí smečky. Nemáš právo to říkat. Toho, Lalo. Proč nemůžete být kamarádi? Neměla by se sprát. Budeš mít ošklivý kožíšek. Tvůj otec měl moc hezkou srst a ta tvá je stejná. Můj otec? Srst tvého otce obdivovali úplně všichni. Měla bys na něj být pyšná. Na co jako na jeho hezkou srst? Nepomohla mu, aby se stal vůdcem, nebo ano?
Ne, nepomohla. Ha? Víš, Vermilion zápasil s mým manželem a prohrál. Lalo, byl to Vermilion, kdo se rozhodl bojovat o vedení. I když prohrál, stejně tu mohl zůstat s námi, jelikož zákon říká, že musí být souboj, nikdo ti nemůže zazlívat, když prohraješ, ale on odešel. Nemohl prostě přijmout, že bude něco méně než vůdce smečky. Všem nám moc chybí. Lalo, počkej! Prosím, vrať to zpátky, Mauglí. Mami! Co se stalo mezi Vermilionem a Alexandrem je minulost a nemělo by to stát v cestě vašemu přátelství. Takže už si přestal hledat nový tesák? Není tak snadné najít tu správnou větev, Bagheera. Proč prostě nepožádáme Lalu, ať vrátí ten první? Teď už ho nejspíš rozkousala na kousíčky. Tak musíš hledat dál, nebo ne? Ale mně se vůbec nechce. Co povídáš? Ty jsi ten, kdo mě řekl, abych přišel a pomohl ti hledat nový tesák. Co tady dělám? Marním čas? Vždyť nemusíš, Bagheero. Neprosil jsem se, abys šel se mnou. Dobře, když mě to nechceš, tak jdu pryč. Naschledanou. Klidně. Tahle je taky k ničemu. Kdyby tu byl táta, aby mi pomohl. Nehýbej se, ticho, a ani nedýchej. Dívej se. Páni, to bylo úžasné. Dobrá, a teď je řada na tobě. Jasně. Lidé většinou používají chytání ryb klacek a liánu. Je pro ně nemožné chytit je holýma rukama. To já vím, viděl jsem je, ale tohle lidské mládě vychovávám jako syna. Už je to dobrý. Jsi zvláštní vlk vychovávat lidské mládě. Ano, možná. Víš, po vší té námaze, aby ses stal vůdcem, se stejně tak nechováš. To dokazuje, že jsi úplně jiný. Nechovám se tak, protože stále za svého vůdce považuji Akélu. Až se Vermilion vrátí, bude vůdcem on. Hej, hej! Co to děláš? Nech mě být! Poslouchej. Než začneš uvažovat, že chytíš rybu, musíš vědět, jak plave. Potom dokáže lehce chytit rybu každý trouba. Lidé nechápou zrovna lehce. Vážně, jeden, aby je všemu učil. Bagheero, zdá se, že víš, jak učit Mauglího. No, to proto, že jsem kdysi viděl člověka, jak učí lidské mládě plavat, ale to už je dávno. Tati! Tati, podívej, co jsem chytil! To nevadí, chytím ti jinou!
Bagíro, nemohl bys učit Mauglího, jak lovit? To nemyslíš vážně. Já učit lidské mládě? Myslím to vážně. Kdyby se se mnou něco stalo. No, já vím, že si všichni myslí, že jsem trochu divný. Že se někdy chovám jako člověk, ale... Proto tě o to žádám. Hmm? Víš, možná, že byl se mnou už od malička, ale teď se ho sebe víc snažím vychovat stejně jako vlka. Myslí jako člověk. Máš pravdu. Proto bude snažší pro tebe, aby si ho učil, jelikož ty jsi byl vychován lidmi. Alexandre, pojď rychle. Musíš hned přijít k poradní skále. Akelo! Co se děje? Podívej! Alexandre! Už nemáme čas, je to nebezpečné pro mláďata. No, Akelo? Ty jsi teď vůdce, ty musíš rozhodnout. Ale Akelo. Tak dobrá, vydávám teď rozkazy. Jako vůdce ti nařizuji, abys všechny odvedl do bezpečí. To nemůžu. Znáš tuhle džungli lépe než kdokoliv z nás. A tvoje zkušenosti a znalosti jsou ve chvíli, jako je tahle, nenahraditelné. Tak běž. Chci, abyste všichni šli za Akelou. Vlci musí jít touhle cestou. Konečně tak bude můj. Honem, musíme se dostat co nejrychleji k vodě. Co chceš? Chci lidské mládě. Žádám, abys mi ho hned vydal. Ne, Šerchane, když je v džungli požár, zákon říká, že si musíme pomáhat. Mně na zákonech nesáleží, dělám si vlastní. Teď mi dej lidské mládě. No. Ne, tohle je něco, co si musím vybojovat sám honem. Odveďte mláďata do bezpečí. Akelo, prosím, postarej se o ně. Tati! Rychle utíkej! Nemůžou uniknout. Ale tati... Běžte za mnou! Akelo, nech mě jít, musím přece zachránit tátu! Ne, Mowgli, to nejde, nemůžu tě pustit, je to nebezpečné, jen bys tam překážel. Vrátit se zpátky by znamenalo neposlechnout Alexandru příkaz. Tohle si musí vybojovat sám. Ne, tati, to není možné, tati, ne, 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 ne. To je Šerchán. Bagíro. Šš, nedýchej a nemrkni ani okem.
nesmí zjistit, že jsme tady. Proč ne? Ještě na něj nejsi připravený, jsi moc mladý a neznalý našich způsobů, aby si s ním teď bojoval. A kdy budu připravený? Až já řeknu. Jinak všechno, co tě Alexandr naučil, bylo na nic a já tě nenechám to všechno zahodit. Mám tě na starost, takže nebuď hloupé lidské mládě a dělej, co ti říkám. No, Mowgli, je pryč. Neměl bys hledat tesák? Bagíro. To víš, že půjdu s tebou. Vždyť jsem slíbil, že se o tebe postarám. Děkuju ti. Proč jsi to rozmyslela? Co? Já nevím, o čem mluvíš. Jenom myslím, že potřebuje se vším hodně pomáhat. Bagíro, dobře se postarej o mého syna. Na českém znění spolupracovali Petr Neskusil, Filip Švarc, Zdeněk Mahdal, Vojtěch Hájek, Nikola Botočková, Jaromír Meduna, Bedřich Šetena, Ludvík Král, Regina Zandová, Martin Zahálka, Martin Kust, Dušan Matuška, Leoš Lanči a Martin Kot. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. And learning can be hard when lessons that you often learn mean danger lurks beneath the stars. So take good care of nature's friends, and they'll take good care of you. Then we can all live together.